Sokolovský čtvrtmaraton se opět po roce uskutečnil v sobotu 24. června. I letos byla účast rekordní. Organizátorům z Městského domu kultury, který akci pořádal, se zaregistrovalo 540 běžců všech kategorií. Startovní pole se dalo do pohybu výstřelem ostrostřelců přesně v 11 hodin na hřišti integrované střední školy. 3, 2, 1. Trať závodu letos vedla i centrem města přes staré náměstí a v cíli na účastníky čekalo občerstvení a možnost se schladit. Máme tady bazénky, jako vždycky, ty se setkávají s velkým úspěchem, protože samozřejmě, když jsou pak ty lidi rozvařený v úvozovkách, tak pak jsou rádi, když to tady je. Pak tady máme, měli jsme dvě stanice na pití navíc, takže jsme se snažili tu vodu jakoby do těch lidí dostat. Maličko jsme i ty stanice na pití udělali tak, aby tam ty lidi, ty pomalejší běžci, trošku zastavili třeba, napili se, odpočinuli se, takže takhle jsme mysleli maličko. K dobré náladě nejen vyhrával na místě startu a cíle DJ, ale také bubenické těleso doplněné rozleskávačkami. Můj dojem je jedním slovem úžasný. Já musím říct, že organizátoři a pořadatelé čtvrtmaratonu odvedli super práci a já jim za to velice děkuju, protože nejenom, že objednali počasí, které tady v Sokolově panuje, také bylo dobrým tahem to, že se čtvrtmaraton trošku posunul poučeni loňským velkým množstvem těch, kteří skolabovali. Tak jsme opravdu nasadili občerstvovací stanice všude, kde byly možnosti tuto stanici umístit. Také už jsme odhadovali, kdo jaké má síly a případně jim malinko pozdrželi, aby nepodcenil právě to občerstvení, takže úžasný. A tím, kdo pomohl prakticky, byl známý ultramaratonec Miloš Škorpil. Vzal na sebe úděl posledního běžce, který motivuje ostatní. Oproti loňsku je to úplně jako nebe a dudy, že jo? V loni jsme tady měli přes 30, takže dneska to počasí bylo takřka ideální, protože ta druhá půlka se běží víceméně pod stromama a je tam i vlhko, že jo? Sprchlo předčírem, takže si myslím, že ty podmínky jako na to, co se čekalo, tak byly úplně úžasné. Hrozně se mi líbí to, že jsou lidi po trati vlastně místech, kde by je nečekal, rozleskávačky a podobně, takže myslím si, že pro závodníky je to úžasný a právě tím, že jsou ty lidi tam, kde nečekáte, kde vás pozbudějí, tak hlavně pro ty lidi na konci to znamená hrozně moc. A protože také vede běžeckou školu, přidal i radu pro trénování běhu. Ačkoliv si to lidi neuvědomují, tak nejdůležitější je dech. Takže začni běhat tak, aby to byli schopni úplně normálně urychat a pokud dodržejí tuhletu hlavní zásadu, tak postupně budou pořád zrychlovat a budou udechávat rychlejší tempo. Sokolovský čtvrtmaraton má i charitativní rozměr a to během pro hospic. Pro účast v něm se vybírá dobrovolné startovné. Já strašně moc děkuji, že vůbec běh pro hospic Motýl se tady v Sokolově uskutečňuje už pravidelně. Děkuji vlastně MDKčku, že to organizují. Víte, hospicová péče v České republice zatím není financovaná z veřejných zdrojů. Což znamená, že sestřičky, lékař, sociální pracovnice, všichni jsou vlastně financovaní jenom z toho, co dají města, kraj, co dají drobní dárci, co dávají dárci, kteří třeba dávají i víc, ale každá koruna je dobrá. Vemte si, že v dnešní době mnoho lidí, vlastně skoro 90%, chce odejít z tohoto světa v domácím prostředí mezi svými. Já jsem moc ráda, že vznikají mobilní hospice, jsem moc ráda, že se tím vůbec lidé zabývají a chtějí pomoct, takže já strašně děkuju, protože každá koruna, která jde na hospic, tak pomůže někomu odejít důstojně mezi svými. V absolutní kategorii se mezi muži na třetím místě umístil sokolovský atlet Jan Sokol, kterého předstihl karlovarský Radek Sedněv. A podobně jako v loňském roce, akorát s časem o více než půl minuty lepším, 35 minut 52 vteřin, zvítězil domácí borec Pavel Procházka. Mezi ženami si pro bronz doběhla březovská Radka Pilerová. Druhá se umístila Evan Duvimana z Karlových Varů a loni čtvrtá basketbalistka Veronika Šnoblová vystoupila nejvýše v čase 45 minut 21 vteřin. 250 přihlášených dětí se také od 12 hodin účastnilo doprovodné akce Cesta z křídka Sokolníčka. Při ní plnili na 12 stanovištích různé úkoly. Od 15 hodin se pak konal den s policií České republiky.
Hodinu poté začal program akce Hurá prázdniny, která vyvrcholila soutěží ohňostrojů.